Pěkný den. Na televizi Barandov právě začínají naše zprávy, ve kterých se i dnes dozvíte výběr událostí z domova i ze zahraničí. Období od začátku března do konce května v Česku přerušilo činnost více jak 20 tisíc živnostníků. Důvodem byla restriktivní opatření proti šíření koronaviru, která začala platit v polovině března. Nejvíce přerušených živností připadlo na oblast zprostředkování obchodu a gastronomii. Třetí skupinou se staly kadeřnice a kosmetičky. Podnikání jich pozastavilo 975, což je o polovinu více než ve stejném období v roce 2019. Zbírka muzikanti na volné noze, kterou inicioval hornista a dirigent Radek Baborák, podpořila 123 hudebníků a rozdělila mezi ně více jak 1,3 milionu korun. O pomoc mohli žádat umělci, kteří se věnují hudbě na profesionální úrovni a mají odpovídající v hudební vzdělání. Pro všechny žadatele byla hlavním zdrojem příjmu koncertní či pedagogická činnost, která byla v důsledku vydaných opatření proti koronaviru zrušena. Sbírku už nyní její organizátoři uzavřeli, ale v případě potřeby jsou připraveni ji znovu oživit. Za porušení nemocenské hrozí poměrně velké postihy. Během prvních 14 dnů nemocného kontroluje zaměstnavatel, který může v takovém případě snížit náhradu zemzdy nebo platu. V krajním případě může dát i výpověď. Po 14 dnech přebírá kontrolu okresní zpráva sociálního zabezpečení. Ta v případě porušení může udělit pokutu ve výši až 20 tisíc korun. Doposud byla účinnost roušek testována pouze v laboratorních podmínkách. Němečtí a dánčtí vědci ale zkoumali dopad nošení roušek na šíření epidemie ve 100 tisícovém německém městě Jena. Výsledek je podle nich jednoznačný. Povinné nošení roušek v obchodech a hromadné dopravě značně redukuje šíření koronaviru. Studie ale neprošla recenzním řízením a u některých vědců budí výsledky pochybnosti. Lékaři, lékárníci i kliničtí farmaceuti si mohou od června zobrazit historii vydaných léků konkrétního pacienta. Mělo by se tím zamezit užívání nevhodných kombinací léků či více léků se stejnou účinnou látkou. Souhlas s tím se uděluje automaticky. Zakázat přístup může pacient jen přes aplikaci či zasláním písemné žádosti. Nově také stačí k vydání léků občanský průkaz nebo cestovní pas. Citrony, česnek, kivy nebo květák. Některé druhy zeleniny a potravin zdražily oproti loňskému květnu o desítky procent. Nejvíce si lidé připlatili za brokolici, která zdražila téměř o 15 korun. Výrazně levnější naopak byla cibule, jejíž cena klesla v květnu téměř na polovinu. Méně také lidé zaplatili za zelí nebo lososa. Velké oděvní značky padají do velkých ztrát. V důsledku toho zavírají kamenné obchody a chtějí prodávat pouze online. Například španělská oděvní společnost Inditex, která vlastní mimo jiné řetězec Zara, se letos propadla poprvé do ztráty a po celém světě zavře více jak 1200 obchodů. Velmi výrazně pocítili dopady uzavření hranic také lidé v německém příhraničí v ústeckém kraji. Roční výnos cestovního ruchu tady činí zhruba 60 miliard korun. Ekonomický dopad proti koronavirových opatření na kraj tak bude obrovský. Minister zahraničí Tomáš Petříček ale řekl, že nové nástroje proti koronaviru, jako je chytrá karanténa a další aplikace, by měly předcházet tomu, aby se hranice musely v budoucnu znovu plošně zavírat. Oficiální oslava 94. narozenin královny Alžběty II. se letos nesla v komorním duchu. Každoroční slavnostní přehlídka v ulicích Londýna se od roku 1955 nekonala poprvé. Nahradila ji menší ceremonie na hradě Windsor, kde 94-letá panovnice pobývá již téměř tři měsíce v domácí izolaci. A víc už toho scénář našich zpráv nenabízí. Přeji vám příjemný zbytek dne a těším se zase brzy na viděnou.